Outdooring ve smyslu pobytu venku. Doslovný překlad je z dveří venku. A co z nás všechny čeká tam venku za dveřma? Kráva. Kráva, která prdí. Pobyt venku a především v přírodě jsou důležité součásti wellness a mají pozitivní vliv na sociální, fyzické i duševní zdraví. Tedy pro rychlé opáčko všechny hlavní pilíře wellness. Krom fyzické aktivity, počínaje prostě jen procházkou, máme i všechny ty všeobecně známé pozitivní aspekty, které si pro forma projedem, než se dostaneme k těm méně známým, ale možná nejdůležitějším. Hlavní známou věc je samozřejmě světlo a vitamin D. Expozice slunečnímu světlu rovná cirkadiální rytmy a produkuje prohormon, který se blbě jmenuje a říká se mu vitamin D. I když to nikdy vitamin nebyl, Dčko se nám přímo uměrně opírá do metabolismu testosteronu a o tom už asi víme, proč ho chceme, že jo. Ať už jde člověk mezi lidi nebo mimo lidi, pokaždý se jedná o sociální wellness, takže přínos. Musíme tu zmínit, že i dochází k přestávce od sociálních sítí a v průběhu dní s nějakým outdoorem se počet minut strávených na sockách organicky snižuje i o víc jak hodinu a podobně. Máme tady pak vliv přírody, stromů, zvuku a především barev na daným naturálním barevným spektru. To, že příroda uklidňuje a pomáhá pozitivnímu myšlení tak nějak sama od sebe automaticky, jakmile se tam člověk dokope, to víme. Proč to tak funguje, se nám začalo hromadit v tak posledních 20 letech. První faktor je omezení civilizačního šumu a hlukových forem. Aniž bychom si to uvědomovali, tak už obec nad 500 obyvatel nás zatěžuje na dennodenní bázi nějakými nekončícími zvuky na pozadí. Mozek většinu z nich odfiltruje, ale i přesto to vnímáme. Ve velkých městech je to samozřejmě intenzivnější. Auta, stavební hluky, nalitý soused, hádává babka na zastávce, něčí kašel, spláchnutí v hajzlu v jiném bytě, vyzvánění cizího telefonu, někdy někomu spadlo koště a tak dál. Odfiltrovat tohle všechno je pro mozek práce, protože analyzuje 24/7 všechny tyhle vnímané informace, jestli něco není důležitý a zapomíná ty, co ne. Hlukové formy jsou pak klasika sireny, autonehoda, křik a tak dál, stres vyvolávající nebo stres evokující zvuky. Doteď vás nikdy nenapadlo, jak moc nás civilizace zatěžuje jenom do uší, co? No a příroda šumí jinak a mozek je z toho celý vyklidněný. Proto si co nejčastěji vyraste ven i poslouchat. Audiokniha v lese snižuje wellness efekt. Všechny ty věci, jako je vítr ve větvích, vrzání stromů, ptáci a spol, mají reálný dopad na měření neurální aktivity. Proto je na YouTube tolik 12-hodinových záznamů, prostě louky nebo řeky, deště a tak. Celkem často jsem si je jednu dobu pouštěl, ještě v garzonce ve Vršovicích, a hodně jsem tím pletl lidi. Jsou na venkově. Cože? Když jsem volal, stáli někde v poli nebo u stáje. Kolem byly krávy. A pak je tam to barevný spektrum a to je taky hustý. Že každá barva vyvolává nějakou emoci, má nějaký nádech a tak dál, to víme, ne? Jako, že černá je formální, oranžová plná energie a tak dál. No, tak třeba červená se v běžné přírodě našeho lokálního ekosystému moc nevyskytuje. A prý vyvolává vášeň, ale i bolest, vztek, značí válku a podobně. Víte, kam tím mířím. Přirozeně vyskytující se barvy a jejich odstíny mají veskrze pouze pozitivní karvu a bez výjimky nejsou výrazný. A to je přesný opak toho, co je civilizace. Každý má na sobě barevný hadry, ne nutně křiklavý, ale i tak to červený trikovod a tapou tu mám, myslím, že taky. MHD je celý na červený motiv, tak nějak to souvisí s tou bolestí a válkou, že jo. Billboardy se snaží být výrazný, vietnamské večerky blikají všema barvama a tak dál, však se chápem. Pak přicházíme do mindfuck sfér, kde skeptici mluví o EZO argumentaci, ale reálných vědeckých důkazů na to téma máme už víc, než aby to EZO zůstalo. Já to teď vezmu postupně a u každého se trochu pozastavíme, páč kdybych je na vás vysypal všechny v úvodu, okamžitě se začnete smát, že to nemyslím vážně a nějakou argumentaci už bychom přes huronský chlámání neslyšeli. Začnu zlehka. Pohyb venku zlepšuje zrak. Indoorový prostředí a především dlouhodobý čumění do monitoru v konkrétní vzdálenosti dost silně ukrajuje pohybový paletě okohybných svalů. Pokud někdo někdy studoval oční jogu, zjistil, že pomocí různých technik se dá oddálit degenerativní proces zraku, pokud se s tím začne včas, dokonce i vyléčit pár dioptrií. Bez prdele.
Pobyt v indoru nám dlouhodobě denodenně celoživotně ubírá jakoukoliv práci oka na vzdálenost větší cca 10 metrů. Vzhledem k tomu, že jsme schopni vidět hvězdy, je to docela brutální nepoměr k práci, který je oko schopný. Nemusíme lézt zrovna po kopcích a rozhlednách, i když je v tomhle kontextu asi prostě to nej. A každopádně jakýkoliv pobyt venku s koukáním se kolem sebe nejen do země, je pro oči a okohybný svaly a celý ten vizuál systém příjemná vzpruha a kumulativní efekt tohohle počínání, byť není ve vysokých procentech, projevuje se postupně se stářím celkem znatelně. Tak jinak staříci, co víc trávili venku a mimo město, vidí delší dobu kvalitněji a náhoda to není. Tady bych rád podotknul, že Anny Holka, jejíž jméno jsem musel slíbit, že nebudu zveřejňovat, a tak jí pracovně budeme v podcastu říkat Jean. No tak Jean podléhla Anny právě kvůli tomu, že je z Vidláková. Podívej, není to krása? Vidíš ty oči? Jako ty? Tohle bylo Soft Ezo. Pojďme k takovému pocitově středo Ezo. Na začátku si definujeme pojmy, ať víme, že je zatím vším věda a ne příliš nevykrytý hran do hlavy při sparingu. Lidské tělo generuje elektromagnetické pole. Tohle pole je výsledkem dvou věcí, elektrických signálů v nervovém systému a svalech, zejména v srdci a mozku, a následně prouděním kapalin v něm. Neurony komunikují prostřednictvím elektrických signálů. Toto elektrické působení generuje slabá elektromagnetická pole, která lze měřit elektroencefalografií EEG. Srdce generuje elektrické signály, které jsou zodpovědné za srdeční kontrakce. Tato aktivita vytváří elektromagnetická pole, které lze zaznamenat elektrokardiografií EKG. Elektrické impulzy, které stimulují svalové kontrakce, což přispívá k elektromagnetické aktivitě těla, a dají se do svalu poslat i přes kůži, jak ostatně ukázali zázrační cvičící elektropásy 90. let. Kapalinové systémy, jako je krevní oběh, lymfatický systém a další tekutiny, hrají klíčovou roli v transportu živin, hormonů a kyslíku a dalších důležitých látek a také v odstraňování odpadních produktů. Tekutiny v těle nesou jonty, což má vliv na elektrickou aktivitu a tak dále. Hodně se tu opíráme do vnímání takových věcí, jako je aura člověka, ale pojďme se držet dál od té ezozóny a zůstaňme u fyziky, je to zajímavý. Stejně jako proutkaři dokážou najít vodu pod povrchem, i lidský tělo generuje nějak plynoucí siločáry ve svým nejbližším okolí. Proto když se naložíš do megahorký vody a chvíli se nehejbeš, cítíš kolem sebe studenější vodu. A když se pohneš, najednou je zas teplejší než byla. To je tvoje přirozený pole, pro některý tedy aura. Jenom to poskládalo prostě molekuly vody v tvém nejbližším okolí, ok? Když je člověk ve stresu, jeho přirozený elektromagnetický pole je užší, zhuštěnější, siločáry plynou rychleji, jak i kapaliny v těle cirkulují rychleji a mozek víc bliká, a naopak v plném relaxu je vše širší, otevřenější, pomalejší. Moje nerdy mi chvilku listovalo historickýma pramenama právě kolem tohohle fenoménu ve snaze získat nějaký vodítko nebo nějakou informaci o tom, která kultura s tím nejvíc pracovala ve své teologii nebo spiritualitě, případně kde jsme okoukali tuhle fyzikální vlastnost těla nejdřív a pak ji začali obalovat vším tím ezokolem. Ale pravděpodobně prostě nemáme jasně definovaný jeden zdroj a vícero kultur si na to přišlo samo v dost podobný čas. V drtivý většině případů jsme hmatatelnou auru, o který se teď bavíme jako lidstvo, vždycky přikrášlovali i sociálním aspektem, takže když byl někdo velký kmenový náčelník, byl chytrý a silný, měl kolem sebe jakože auru vítěze, logicky musel být požehnaný a tak dál. Znáte to, ne? A když stojíte vedle nějakého člověka a úplně hmatatelně cítíte, že to s váma něco dělá. Jo, je to podobný pocit, jako když cítíš na zádech, že se na tebe někdo dívá, aniž by ses musel podívat a otočit se, jestli se skutečně dívá. Takhle hmatatelný to prostě je. Proč by se lidi taky jinak objímali, že jo? Jo, to je důležitá otázka. Prostě hele, pojďme to nekomplikovat. Máme přirozený elektromagnetický pole, hodně věcí v běžném životě se kolem toho točí a všechny kultury světa s tím nějak spirituálně pracovaly, což ale neznamená, že vyjma toho všeho spirituálního to není reálná věc. Fajn, dál. Elektrosmog, někdy taky nazývaný elektromagnetický smog, je termín používaný v popisu znečištění prostředí elektromagnetickými poli EMF, která pocházejí z různých elektrických a elektronických zařízení, jako jsou mobilní telefony, počítače, Wi-Fi routery, elektrické vedení, televizní vysílače a další.
Elektrosmog zahrnuje široké spektrum elektromagnetických polí s různými frekvencemi od nízkofrekvenčních polí generovaných elektrickými spotřebiči po vysokofrekvenční pole, jako jsou rádiové vlny a mikrovlny. Existují obavy ohledně potenciálních zdravotních dopadů vystavení vysokým úrovním elektromagnetických polí, ačkoliv vědecká komunita není jednotná v názorech na jejich dlouhodobé účinky na lidský zdraví. Nicméně, vzpomínáte si na film Děkujeme, že kouříte v originále Thank You for Smoking z roku 2005? Životní příběh cápka, co dokud to šlo, bagatelizoval negativní účinky tabáku na lidský zdraví a založil si život na obhajování kouření v masmédiích. A když už tabáková lobby šla do háje, končí celý film scénou, kde si ho najali noví klienti a on prohlásí, doslovná citace: Pánové, pojďme si říct, že neexistuje jediná relevantní vědecká studie, která by prokázala, že mobilní telefony způsobují rakovinu. Konec citace. Tadá! V přírodních oblastech je obecně méně zdrojů elektromagnetických polí. Stejně tak odkládáš bokem většinu technologií, které v průběhu všedního dne používáš. To vše znamená, že expozice elektrosmogu je v daném čase nižší. Grounding, už jsme ho načali minulý díl, teď ho pojďme teda trošku navázat a dojet. Chůze na boso na zemi umožňuje přenos elektrické energie z povrchu země na tělo. To je spojováno s takzvaným earthingem nebo groundingem. Jak už jsme si vlastně minule říkali, země má přirozený elektrický potenciál, který je negativní. Když chodíte na boso, vaše tělo může absorbovat volné elektrony z povrchu země. A tyto volné elektrony mohou působit jako antioxidanty neutralizující volné radikály v těle, což může snížit záněty a podporovat zdraví. Některé studie naznačují, že earthing může zlepšit kvalitu spánku, snížit stres a zlepšit variabilitu srdeční frekvence. HRV, což je indikátor autonomního nervového systému. Dokonce existují, řekl bych, divnomadrace, ze kterých vede drát, který máte protáhnout oknem v ložnici a zapíchnout ho kolíkem do země. Ještě nejsem úplně přesvědčený o tom, že je to wellness, ale taky to nemůžu označit za shitness, prostě protože, hele, tři studie jenom z poslední doby, jo? Clinton Ober a kolektiv 2012, v jejich studii bylo zjištěno, že uzemění earthing může mít pozitivní účinky na krevní viskozitu, snižovat stres a záněty. Gilly a Teplitz 2004, studie ukázala, že uzemění během spánku může zlepšit kvalitu spánku a snížit hladiny kortizolu, hormonu stresu, jak víme. A Chilavier et al. Z roku 2013 zjistili, že uzemění může snížit zánětlivé markery v těle, což naznačuje potenciál pro snížení chronických zánětů. Jo? Z vědeckého hlediska je teorie o pozitivním vlivu chůze na boso na elektromagnetické pole lidského těla stále předmětem výzkumu. Ale za mě osobně, mým osobním soukromým názorem je, že hej, my prostě zatím jenom nechápeme ty mechanismy, jak tohle všechno funguje, ale prostě to nějak funguje už tisíce let a elektromagnetická aura je skutečnost, se kterou můžeme pracovat. Pokud jste se nezasekli doteď, tak už můžu přijít s tím zbytkem tématu. Lidské tělo není jediný, kterým proudí tekutiny a probíhá v něm nějaká elektromagnetická aktivita, proto je sex lepší, když se duše dotýkají. Lidi se dokážou vzájemně naladit na jiný lidi a jsme zpátky u toho objímání a tak dál. Proto nesnáším kočky, lehaj si k umírajícím, páč to prostě nějak vnímaj. A proto je veganismus vlastně neskutečný brutální nehumánní způsob obživy, protože jak víme z dílu 47, buněčná struktura rostlin dokáže cítit agonickou bolest ještě týdny potom, co někdo ten strom porazí a nechá ho prostě jenom tak ležet, dokud poslední buňka v něm nepojde. Když tobě někdo sekne hlavu, máš už piči, ale strom umírá dlouhý týdny a celou dobu ví, že je mrtvej, psycho jak hovado. A co takhle mrkvovej salát, no? Víš, kolik neskutečný bolesti ta miska představuje? Právě z něj dělají zeleninu. Není nešťastný, anebo si musíme představit, že je zelenina nešťastná, ale můžeme si myslet, že snad špenát nebo kapustičky mají duševní problémy? World Wide Web, fenomén ekosystému, který studujeme až poslední dvě, max tři dekády. Rostliny myslí. A kurva hodně. Mikorizní sítě umožňují stromům a hůbám a rostlinám komunikovat, sdílet zdroje a podporovat se navzájem v různých situacích. Zdroje, jako jsou voda, dusík, fosfor a uhlík, máme už změřené a jsme si jima naprosto jistí. Stromy mohou prostřednictvím těchto kořenově kombinovaných sítí posílat živiny svým sousedům, zejména těm, které jsou ve stresu nebo mají
nedostatek živin. Dokonce dokážou rozpoznávat příbuzné rostliny a pokud vedle stromu raší stromek přímo z jeho semene, dostává prioritní pomoc. A to není největší mindfuck. Rostliny mohou prostřednictvím těchto sítí vysílat chemické signály, které varují sousední rostliny před hrozbami, jako jsou škůdci nebo nemoci. To může vyvolat obranné reakci v blízkých rostlinách, máme zaznamenané doslova případy řízaných sebevražd, kdy strom, když napadli škůdci hmyz a došlo mu, že to nezvládne, rozeslal cíleně do svého okolí všechny vlastní zdroje a z půdy záměrně žádný nepřijal. Hmyz tím pádem neměl takový podmínky k rozmnožení v mrtvém dřevě a o dost horší možnost se šířit do okolí kvůli vyšší obraně ostatních. A pořád jsme ve věděné druidismu, jo? Kanadská ekoložka Susan Simard je jednou z hlavních postav ve výzkumu Woodvibe webu. Koukněte na její práci, publikuje furt a hodně aktivně a nabírá kolem sebe celosvětovou komunitu akademiků a ty výsledky jsou prostě brutální. Hele, proč si tohle všechno rozebíráme? Protože když jdeš bosej lesem, rostliny kolem tebe na tebe reagují jinak, než když jdeš kolem obutej. Já vám to dám trošku času na střebání. A protože kontakt tvý nohokůže se zemí a kořenama na nějakou chemickou reakci je příchůzi krátkej, pravděpodobně to bude elektromagnetický princip. Nevíme to, ale pravděpodobně. A co je elektromagneticky mezi stromem a člověkem možný? Jo, to, co osobně dělám každý pěkný holce v gymu. Objímání stromů a jakýkoliv méně intenzivní fyzický kontakt s živými stromy má na lidské tělo několik kvantifikovatelných účinků, které lze sledovat jak v oboru biochemie, tak i z hlediska právě elektromagnetismu. Stromy jsou uzemněny a mohou působit jako prostředníci mezi elektrickým potenciálem země a lidským tělem. Při objímání stromu dochází k vyrovnávání elektrického potenciálu mezi tělem a zemí, což může přispět k pocitu relaxace a snížení stresu. Tenhle princip je známý hlavně těm, co chodí rádi relaxovat do parku. Nikdo tam samozřejmě stromy ve velkým neobjímá, však tady nikdo nechce být za blázna, že jo? Ale vole, sleduj ty lidi, jak si automaticky o ty stromy opírají záda při čtení, jak si rozhazujou ty deky pod jejich korunama, vole, na jejich kořenech a tak dál. Když je člověk v kontaktu se stromem, může dojít k určitému stupni rezonance nebo harmonizace těchto z těch polí, což má uklidňující účinky. A ano, opravdu jsem použil slova rezonance a harmonizace, prostě na takovýhle úrovni EZO jsme, blá, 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 prostě elektromagnetismu asi tak. Rozebíral bych to tady ještě hodinu a mohli bychom jít až do takových hovadin, jako je zavlečený stromy mají pole jiný než ty, co tady rostou tisíce let a že nativní obyvatelé cítí rychlejší účinky u nativních rostlin a tak dál. Ale tato geogenetika, tam už si udělejte studium prostě sami. Najděte si každý svůj druh stromu a buďte zas vy za blázny, já už tady jedu celkem bomby teď. To si takhle vyrazíme s rodinkou dělat terénní výzkum mezi stromy a já se ztratím. Potká žena houbaře a ptá se na mě. Velkej, silnej, tmavovlasej, oči jako kůň. Neviděl. Musí tu být, zbláznili jsme se ve stejnou dobu. A pes na to už po třetí. Hávno! Co mu je? Protože obvykle dělá Max 2 a efekt neuvěřitelný, kolik se toho vejde do tak malého tvora. A teď je čas vrhnout se na tu nejvyšší ezopříčku dnešního výkladu, protože kdo přežil tenhle blbej vtip, přežije už všechno. Ruby! Ruby! Hávno! Ruby! Hávno! Cítíš, že pořád řveš hovno? Hávno! Hovno! Ruby! Může stárnout vzduch? Ne, teď jako se zhluboka všichni nadechneme. I ty, Bobku, vidím tě, nadechni se, podrž to tam. Fajn. A výdech. Vole, jestli si teď poslechl můj hlas k tomu, aby se znadech, i když tě nevidím, jenom proto, že nahrávka mýho hlasu pravděpodobně už hodně stará od doby, co jsem to nahrál, a teď vůbec to nedává smysl a ty jsi mě poslech, jak si můžeš být jistý, že do volební urny házíš skutečně rozumný jméno, hm? No každopádně, může vzduch stárnout? Proč se mluví o čerstvém vzduchu? Proč když otevírali skrz celý minulý, předminulý století všechny ty egyptské hrobky, mluvili všichni naprosto stejně o tisíc let starým vzduchu? A proč je fakt hnus čuchat při říjnovým vyfukováním vzduchu z plovoucí madračky v bazénu, který si tam nafukoval v červnu? Čerstvý vzduch venku se obvykle označuje jako vzduch, který je čistší, bohatší na kyslík a bez znečišťujících látek. Tenhle termín se používá, protože vzduch ve venkovních prostředích, zejména v přírodě, má často vyšší kvalitu
než vzduch uvnitř budov. V uzavřených prostorách se vzduch může stát zatuchlým kvůli hromadění oxidu uhličitého, vlhkosti, prachu, chemických látek a dalších znečišťujících látek. Venku se vzduch díky větru a rostlinám, které produkují kyslík, neustále obnovuje, což zajišťuje jeho svěžest, ergo jeho čerstvost. Pokud je vzduch uzavřený po dlouhou dobu, může se stát zatuchlým nebo získat specifické pachy kvůli přítomnosti organických a anorganických látek, které se postupně rozkládají nebo reagují s ostatními složkami vzduchu. To všichni víme. Ale je to tak 10% toho, co bychom od vzduchu outdoor versus indoor měli vědět. Hele, začneme od začátku. Stromy uvolňují různé těkavé organické sloučeniny, VOC, jako je... třeba fitoncid, jo, fitoncidy jako obecně, které mohou mít antimikrobiální a imunitně posilující vlastnosti. Inhalace tělesných sloučenin při blízkém kontaktu reálně měřitelně ovlivňuje lidský imunitní systém. Víte, jak jsme minule řešili transdermální průchod látek do těla kůží a transmukózní průchod dýcháním? Pokud jdeš bos po lese, míra expozice je masakrální. Pokud si tam lehneš na jedno odpoledního šlofíka, skoro tě to zbaví rakoviny, ty vole. Mykorhizní síť, to je ta síť, kterou veškeré rostliny komunikují, jede na stejný elektromagnetický vlně jako naše těla, jasně, ale je tam samozřejmě i ta biochemie. Při blízkém kontaktu se stromem může dojít k přímému nebo nepřímému vystavení chemickým signálům, které stromy a houby v této síti vylučují. Exponování se tímhle látkám, tedy rostlinami zpracovaným nebo ovlivněným látkám, v nás spouští specifický procesy, a z nichž je akademická obec divoká, řeknu to upřímně, protože i když je všechny známé, nedává smysl, proč se spouští v lese. Jo, v lese, na jehličí. Hele, naše představa, že my jsme nejvyšší formy života, jako živočichové, jako savci, jako lidi, pochází z osvícenické představy světa, která vychází z panbiblického vykládání světa, ok? Čím víc toho studujeme o přírodě, tím víc zjišťujeme, že rostliny jsou mnohonásobně zajímavější formy života, než jsme si doteďka mysleli, to je za prvé, a za druhé jsou tvrdší formy života než živočichové. Nejenom, že dokážou přežít neskutečný pekla, ale dokážou jako první vždycky kolonizovat nový planety, ok? Takže zatím jsme pochopili jedinou mechaniku, totiž že kontakt s přírodou hlavně stromů je spojen se zvýšením aktivity NK buněk. To jsou něco jako mariňáci našeho imunitního systému. Tahle zvýšená aktivita může pomoci bojovat proti infekcím a nemocem. Existují důkazy, že kontakt s přírodou může mít protizánětlivý účinky, což může přispět ke zlepšení celkového zdraví a snížení rizika chronických onemocnění. Tam ale zatím jenom víme, že to má spojitost, ale přesně nevíme jakou. Něco jako když poprvé Římani vytáhli ovčí sýr z konkrétních jeskyní ve Francii a divně smrděl. Nejez to, nebo se posereš. Ty vole, jestli někdo neposlouchal minulý díl, bude dost zmatený. Mě tyhle referenční vtipy baví, ale poenta je tak 2 hodiny poslechu v minulosti, sorry. A tady malá odbočka pro zajímavost. V japonské kultuře máme pobyt v lese známý jako lesní lázně nebo shinrin-yoku jako wellness proceduru. Zahrnuje cílený pobyt v lese s cílem absorbovat atmosféru a přírodní prvky. A tato praxe byla spojovaná s řadou zdravotních a wellness přínosů, včetně snížení stresu, normalizace krevního tlaku a podpory celkové pohody. A právě od nich teď budeme čerpat pár akademických výsledků. Pobyt v přírodě zahrnuje krom čerstvého vzduchu a těkavých silic ze stromu, chemicky teda řečeno terpeny, někdo tomu říká aura lesa, mně se líbí představa, že chodíte čuchat entí pot, zahrnuje inhalaci prospěšných bakterií a mikroorganismů, které mohou mít různé pozitivní účinky na lidské zdraví. Potom, co jsme pomohli vlastnímu střevnímu mikrobiomu našlapáním plna breberek přes chodidla, je na čase přiznat si, že i dejcháme ty breberky, aby jsme byli upřímní. K expozici různým nejenom bakteriím, které jsou přirozenou součástí venkovního prostředí, je člověku známa jako vůně přírody. Zejména si to spojujeme a třídíme v hlavě s loukama, lesem, polem a vodní plochou. Lesní vzduch je logicky nejbohatší, ale jakýkoliv přírodní vzduch obsahuje různé mikroorganismy, jako jsou bakterie, houby, plísně a další organismy, které přispívají biologické rozmanitosti a ekosystémové stabilitě. Hodně studií opakovaně mluví o tom, protože ani oni nechtějí být za blázny, ale
mají tak nějaké jako výsledky, které musí interpretovat, takže o tom mluví opatrně, že vystavení této rozmanitosti mikroorganismů má prospěšné účinky na lidské zdraví, například tím, že podporuje imunitní systém, jak už teda víme, ale i snižuje stres skoro se stejným účinkem jako lehký antidepresiva, pokud jde o pravidelnou expozici, nebo těžký antidepresiva, pokud jde o dlouhodobou expozici ve smyslu 6 měsíců non-stop v chatě v lese. Bude nám tu pravděpodobně hrát roli mikrobiální diverzita, způsobená právě Woodvibe webem. Lesní prostředí má přirozeně vysokou úroveň mikrobiální diverzity, což znamená, že existuje široká škála mikroorganismů, které interagují s okolním prostředím. Lesní stromy a rostliny vylučují látky známé jako fitoncidy, které mají antimikrobiální a imunitu stimulující účinky. Existuje teorie, že vystavení mikroorganismů v přírodním prostředí může pomoci snížit riziko alergií a autoimunitních onemocnění. A tahle myšlenka je součástí tzv. Hypotézy hygieny. Spoj si to s tím hlukem, s těma barvama, s tím elektromagnetismem. Měj v hlavě furt všechny předchozí informace, jo? Ještě jednou, vzpomeň si teď aktivně, co už všechno jsme probírali, ať vidíš, jak to mega obří sněhová koule informací furt zvětšuje a zvětšuje a přitom jde jen o to vyrazit mezi stromy. Dám ti ještě trochu času, jenom vstřebej ty informace, představ si ten les. Máš to? Bro, to jak s tím nádechem, výdechem? Ty jsi to udělal zás, vole, kolikrát se ještě necháš nachytat? Jsem vůl, tohle mě mělo napadnout. Nejsi vůl, jsi jako já, člověk nemůže být vždycky na výši. A poté, co jsem tě vytrolil hned dvakrát, pojďme dál. A byty a domy mají nižší úroveň mikrobiální diverzity ve srovnání s přírodním prostředím. Obvykle jsou dobře izolované a mohou obsahovat méně přírodních mikroorganismů, ale více těch, které procházejí z lidské činnosti. V umělých prostředích, kde je vysoká vlhkost nebo špatná ventilace, mohou růst škodlivé plísně a huby, které mohou způsobit zdravotní problémy, jako jsou alergie nebo dýchací potíže. Ezra Fička nám tu teď začne narážet na maximum. Lidi si v rámci pokusných skupin v průběhu korony a karantének do domu s úmyslem zlepšit mikrobiální diverzitu ovzduší tahali lesní hlínu. Ne fakt raw, bio, vegano lesní hlínu v otevřený sklenici nebo misce v celkový gramáži od 0,5 kg po 5 kg za přirozený vlhkosti. Teorie byla založena na tom všem, co jsme si už teda říkali. Kontrolovaly se ale i alergeny, jako jsou spory plísní nebo pil, a také patogeny, které mohou být škodlivé pro lidi s oslabeným imunitním systémem nebo respiračními problémy, a jsme zpátky u té koronky. Výsledky? Zázrak se nekoná, sorry, jako sklenice šumavský hlíny ti se vzduchem doma nepohne. A stejně jako v minulém dílu u bahen, i tady můžeme mluvit o určitým vyčáchnutí po pár jednotkách času a snížení už tak nízkého efektu, že ani za čerstva nebyl pořádně naměřený. A tím se dostáváme pomalu k těm věcem, které už všichni děláme, za EZO je nepovažujeme, přitom principy, na kterých to budujeme, ten čmach prostě mají. Mít v domě prostě kytky. Pravidelně větrat, čus. A já nesnáším kytky na baráku. A ještě víc nesnáším, když mě holky chtějí začít obhazovat na parapety v gymu. A všem přijdu jako blázen a netušej, s čím mám problém. A to mě vytáčí ještě víc, páč si tu teď hodinu argumentuju sám proti sobě. A tak sám na sebe i na všechny kolem jsem fakt nasranej. A navíc nemám si to ani na kom vybít, protože za to nikdo nemůže. Sakra, doufám, že mi na Palmovce zastoupí cestu nějaký splašený jehovista se snahou mě spasit nebo tak. Dostaneš ránu a skončíš na prdeli. Ho, no to bych chtěl vidět. Viděl? Přírodní vůně mohou mít relaxační účinky a pomáhat snižovat úroveň stresu. Vdechování vůní spojených s přírodou může podporovat uvolnění a sklidnění. Některé vůně jsou spojovány s pozitivními emocemi a mohou přispívat k celkovému pocitu štěstí. Osobně bych si typoval, že většina z nich bude mít přídobek kanabis, ale jejich ranec i mimo tohle téma. A tam nám vzniká přímo navazující téma wellness, který nám to s tím jako tady dost jako souvisí, jak už název dnešního dílku napovídá, aromaterapie. Protože pro připomenutí, jak jsme si řekli, kytky pouští do vzduchu kolem sebe hodně rozličných látek a biochemicky ovlivňují tvory kolem sebe a komunikace mezi nimi je na tom vlastně i založená. Aromaterapie ve wellness využívá esenciální oleje a vůně pro podporu fyzického a duševního zdraví. Různé esenciální oleje mohou mít různé účinky, ať už jde o uklidnění, povzbuzení nebo zase tu harmonizaci, to slovo je příšerný, ale já ho prostě musím používat. Kdo slyšel minulý díl, kdy jsme řešili míru expozice vstřebávání látek přes plicní sklípky a vysvětlení pojmu inhalace, měl by už v tom mít celkem pořádek, ale pro jistotu aromaterapie není umotat si páva a pak to načuchávat.
Je to spíš postupný prostupování prostoru jemnou koncentrací, kde málo intenzity nahrazujeme dlouhodobému vystavení. Ano, budeme se bavit o inhalacích, budeme se bavit o i vykuřování, protože ono je to celá jedna velká prostě rodina toho wellness, ale je důležitý si to tak na začátek rozdělit. Hodilo by se tu k pronutí tématu outdooringu a aromaterapie ještě dodat, že ve vysoce urbanizovaných oblastech je míra kontaktu s rostlinnými silicemi pravděpodobně velkým měřitelným důvodem rozdílnosti dlouhodobých nálad exponovaným lidem. Probíhá studie, která doslova řeší, jestli by dostatečně vonavý prostor domova mohl snižovat nutnost antidepresiv u lidí s chronickým splínem. Výsledky jsou zatím neuvěřitelné, ale na akademický závěr musíme ještě víc jak rok dle původních plánů počkat. Výzkum v oblasti aromaterapie a vlivu vůní nám zatím komplikuje faktor individuality. Každý jedinec může reagovat na různé vůně různým způsobem a tak je důležité najít ty, které vyhovují konkrétním preferencím a potřebám, kdy zatím nejsme schopni nalézt dostatečně neprůstřelný klíč k výběru jinak než metodou pokus omyl individuálně. No a pak je tu ještě problém domácnost, kde jsou lidé různých preferencí. Hele, pravděpodobně se bude jednat o metodologickou kombinaci biologických predispozic, vycházejících teda především z formy střevních bakterií čuchače, osobních charakteristik, cholerici tíhnou k intenzivnějším vůním než flegmatici, a věcem jako je věk, pohlaví a tak dál. Aromaterapie využívá esenciální oleje, jak už jsem párkrát nastřelil, což jsou koncentrované extrakty z rostlin, které obsahují charakteristické vůně. Tyhle oleje jsou získávány různými metodami, jako jsou destilace, lisování nebo extrakce. Esenciální oleje lze aplikovat různými způsoby, včetně aromalám, difuzerů, masáží, koupelí nebo kompresí. Každá metoda má své specifické výhody a může být brána opět jako podle těch individuálních preferencí, prostě abych to tak nějak shrnul. Pokud nám nejde rovnou o vyvolávání emočních, duševních nebo konkrétních fyzických stavů, jakože hej, existují esence, které když necháš odpařovat v uzavřené místnosti, citlivější holčiny tě po 15 minutách načuchávání začnou svádět, aniž by tušili proč. Máme tu i oleje s antiseptickými a antibakteriálními vlastnostmi. Ano, tedy léčba rýmičky nebo urychlení práce imunitního systému skrz aromaterapii je reálně měřitelná, reálně zaznamenaná. Případně dezinfekce vzduchu, pokud je doma ještě někdo, kdo to nechytil a tak dál. Když jsem do aromaterapii nořil trošku hlouběji s Henry Park, dospěl jsem ke stejnému názoru jako u Bahen. Obecná společnost o tom má strašně zkreslený představy a jediný, co zatím vidí, je pár pidi lahviček z tmavého skla od Vietnamců do odpařovátka nad čajovou svíčkou. A pak si přečteš hned v předmluvě knihy o aromaterapii, ať si nikdo nehraje na hrdinu, vševěda nebo odborníka, a že pokud zákazník bere nějaký lék, je potřeba vědět jaký. Hodně různých aromaterapeutických tinkturek totiž dokáže člověka se špatnou pumpou prostě jenom s dostatečným načucháním zabít. Jo, stejně tak astmatici mají hodně vůní zakázaných a dlouhodobí kuřáci. I dlouhodobí kuřáci mají zakázaný různý aromaterapeutický oleje, jo, aby je to nesundalo. Tady nám to začne lehce překračovat na téma do homeopatie a bylinkaření, kterýmu se budeme věnovat v díle 68, ale prostě nářez. Jakože už mi dává smysl moje historka z Vysoký, jak jsem se při učení na cimře zkouřil úplně dohoven vonýma tyčinkama prej na soustředění a poprvé v životě jsem měl pocit, že chápu matiku. Nakonec mě spolu bydla musel vytáhnout na balkon a ten pocit byl na dobro pryč. Nevypadá to moc vážně, mozek není poškozen. Zrovna mozek poškození tam toho není. Co mu dáme za léky? Nechtěl bych ho otupit ještě víc, to bych vstoupil do knih rekordů. V otázce přirozených versus umělých vůní v rámci wellness existuje určité množství subjektivity, ale já s ní nesouhlasím. Hele, přírodní vůně jsou získávány z rostlin, květů, kořenů, dřeva nebo plodů. Jsou považovány za čistší a mohou obsahovat širokou škálu látek, které jsou přítomné v přírodě. Autentičtější zdroj a zpracování vedou pravděpodobně k lepším terapeutickým účinkům. Umělé vůně jsou často vytvářeny chemicky a mohou obsahovat syntetické látky, které imitují přírodní vůně. Jsou běžně používány v různých produktech, včetně kosmetiky, čističních prostředků a parfémů.
A za mě, jo, byť teda zase akademická společnost kolem toho přešlapuje, ale mým osobním názorem je, že jsme u stejné problematiky jako u přírodních a syntetických vitaminů. To, že to vypadá stejně, neznamená, že se to chová stejně. Vypadá to, že v rámci přírodních esencí dochází po načuchání k biochemickým reakcím těla, i když je vůně odstraněna a odpařují se, nebo se do vzduchu jinak uvolňují, jenom ty zbylý látky, ty nevoňavý. Pokud máme ale syntetickou vůni, přímo kopírující tu přírodní, senzoricky to sice voní stejně, ale tělo téměř nereaguje, protože tam chybí ten zbytek. A proto máme aromaterapie řazený tak blbě, protože olíček od Vietnamců zapade prostě nebude přírodní zdroj s konkrétníma účinkama a vysokou koncentrací, jo? A tam už bychom se vrhli k těm inhalacím, ale ještě malá odbočka k historickému okénku, než si všichni dostaneme k současným metodám a hyperúčinným metodám. A ano, o outdooringu jsme historický okýnko neměli, protože hej, problém s tím, že jsme málo venku, máme sotva 1 až 3 generace podle toho, kde se teda narodil, a takže ono nebylo moc co probírat. Našel jsem aspoň jeden článek z München Allgem Zeitung, který pro nás přeložili v roce 1896 pro učebnici Zdravotní poměry v Českém království Schneidaufová, Čadová a Preininger, ne? Bo. A ano, tuhle učebnici v GIMU máme. Doslovná citace. A teď si to ještě musím nalistovat, sorry. Strana 252. Doslovná citace. O významu her na volném vzduchu pojednáváno bylo na loňském kongresu spolků pro hry mládeže v Mnichově. Dovozováno, že pravidelná cvičení tělesná, jež tak osvěžující formě, jako jsou společné veselé hry na volném vzduchu, mají vliv netoliko na tělesní vývoj, ale konají-li se po celý věk vývoje, mívají i hluboký význam pro zdravotní stav mužného věku. Hry na volném vzduchu mají pro stránce fyziologické vliv na celý organism tělesný. Působí zesílení svalstva, ústrojí dýchacího i oběhu krve, ano i ústrojí zažívacího. Profesor dr. Zajmzen poukázal dobře k tomu, že dítě bujné, dovádivé, neposedné jedná toliko po nutném zákonu přírody, když skáče, běhá, huláká, se pere a tak dále. Vynucovaný klid při školním vyučování poškozuje energii i výživu svalstva a je příčinou překrvení útrop. Sedění školní mívá i za následek, že srdce dosti rázně nepracuje a náležitě se nevyvíjí, neboť činnost srdce daří se toliko, když tlak krevní občas zmocňuje se prací svalovou. I srdeční sval sám, jako kterýkoliv sval vůbec, má zapotřebí energické činnosti, má-li vzrůst jeho býti náležitý, má-li se přizpůsobovat i stále větším a větším požadavkům, jež na tělo i ducha žákova naléhají. Přeskočíme na stranu 253 o 2 odstavce dál. Doslovná citace. Stejně má se to s orgány dýchacími. Plíce tuží se energetickým pohybem zrovna jako srdce. Rozšíření hrudníku a plic pilným běháním, skákáním a jiným tělocvičením za podzimních prázdnin jest obdivuhodné. Lze jej měřit spirometrem. Referent určuje po léta vždycky za 4 roku mimo tělesnou váhu a výšku tělesnou u žáků Královského vychovávacího ústavu i spirometricky jejich schopnost dýchací a dynamometricky jejich sílu svalovou. Porovnáme-li hodnoty, jejichž nakonec podzimních prázdnin dosáhneme, s těmi, jež jsme v závěru letního semestru obdrželi, poznáváme značný rozdíl i můžeme příznivé účinky volného pohybu na čerstvém vzduchu i číselně vyjádřit. Instinktivní popudy dětského organismu poučují nás ještě v jiném. Vidíme, že pouhé běhání a skákání živé potřebě pohybu těla v období vzrůstu nedostačuje, proto usiluje se automaticky o větší výkony, sem patří hlasité zpívání, křičení, volání a haštěření se. Opět poskočíme, strana 254, doslovná citace. Roztržitost a snivost myslí v tak mnohých žáků a žákyň, ospalost, bezenergičnost těla, duševní a morální netečnost bývají pramenem starostí jak rodičů, tak učitelů. Zakládají se zajisté v podstatě na poruchách ve vývoji tělesném. Avšak těmto anomálím ze pravidelnými cviky na volném vzduchu nejpříjemněji čeliti.
Ba možno tvrditi, že prostou lenost mnohých žáků živostí při hrách zápasy o vítězství lze vyburcovati, takže vzbudí se v nich ctižádost i v práci duševními býti prvními. O něco níže stejná stránka, přímá citace. Každá prázdná hodina má býti na volném vzduchu zužitkována. Nutno rodiče přesvědčovati o znamenitých zdravotních účincích dětských her, aby sami své strany dobrou věc podporovali. I lékaři měli by spolupůsobiti. Je-li u těchto smysl pro společné hry dětí vzbuzen a rodiče pro ně získáni, bude obcím a státům lehko blahodárnou novotou v život uvésti. Budeme pak míti silný dorost, který své síle důvěřuje a bázně nezná. Konec citace, zavírám tu bichly. Je to nářez tělecích lékařských článků, je tam mnohonásobně víc. Vytáhl jsem tenhle, protože o tom mluví nejlíp, ale prostě... měli bychom autorům poslat alespoň flašku jako díky. Skvěle. Oni jsou mrtví. Sereš mě. Historie aromaterapie tedy. První náznaky používání vůní pro rituály a léčebné účely jsou spojovány se starověkými civilizacemi. Egypťané, Babyloniané, Řekové, Římané používali všichni vonné oleje při náboženských obřadech, kosmetice i léčení. Někdo do tohohle historického období řadí i pítie. Kdo neví, tak byla ve starověkém antickém Řecku věštírna v Delfách. Takový uzavřený barák nad puklinou v zemi, z níž stoupaly tektonické výpary. Mladí holky se tam zavřeli, pořádně se nadýchali a pak mluvili s bohy. Hele, kdo se chce pobavit, tak pítie sjednotili Řecko, založili prakticky celou antiku jako takovou, tím dali vzniknout celý západní civilizaci, takže všechno tady kolem nás a kultura bílého heterosexuálního mužského vládce nad světem a kolonizátora všech je výsledkem několika zhulených lolit. Historie je fajn. A abych se to po dlouhý době zas opřel do katolíků, když ještě bývávali kultem, co za něco stál, byla součástí tradičních bohoslužeb uzavřená místnost a kadidlo. Jo, původní křesťané se taky vykuřovali před vznikem katedrál s vysokýma neefektivníma stropama, to bývávaly rotundy s velmi stísněným prostorem a ještě předtím sklepy, jeskyně a tak dál. A aby toho nebylo málo, asi do 2. století po Kristu bylo obecnou součástí kadidlový směsi opium nebo hašiš. No, ale to nebyla jediná party věc, na který tam jeli, takže si první zapomenutí namíchání opia do kadidla při bohoslužbě představuju asi nějak takhle. Ta je vůl zase chlastal. Cože? Jakmile se křesťané přestanou skuřovat, přestává s nima být sranda a začíná období temna. Během středověku byla v Evropě používána vonná voda a esenciální olej k maskování nepříjemných pachů a částečně stále ještě k léčení nemocí. A více na perský lékař a filozof žijící v letech 980 až 1037 ve svém životním díle Al Quanum fi al-Tib, neboli Kánon medicíny, napsal doslovná citace. Vůně růže posiluje smysly a srdce, působí jako kardiotonikum a má uklidňující účinek na nervy. Vonné látky působí nejen na fyzickou rovinu, ale mají i duchovní význam, neboť mohou pozvednout ducha a zlepšit náladu. Konec citace. O kus dál píše ještě doslovná citace. Aromatické látky jsou schopny zlepšit náladu a emocionální stav člověka. Používání vůní v lékařství není jen otázkou fyzického léčení, ale také psychologického a duchovního uzdravení. Konec citace. Nicméně dalších skoro 500 let musíme čekat na další krok ve vývoji tématu a jakože zase malá doba ledová, opakující se morový rány střídavě s hladomorama, studovat vejluhy z kytiček k načuchávání nebylo úplně na horních příčkách priorit kohokoliv. Až tedy v období renesance byly znovu objeveny a rozvinuty starověké texty, což vedlo k novému zájmu o byliny a esenciální oleje. V 18. století byly výzkumy esenciálních olejů a vonních látek víc už systematický. Lavoisier. Jak se tohle kurva čte? Lavoisier. Moment. Lavoisier. Já neumím francouzsky. Známý jako otec moderní chemie, přispěl k pochopení chemických reakcí, které se staly základem pro analýzu esenciálních olejů. Frankevič jako první prováděl akademické měřené studie, doslova, o léčivých účincích esenciálních olejů. Následně Linnaeus.
Vole, to se nemůžou ty borci jmenovat normálně. Frankeviče jsem přečetl docela dobře. Linnaeus. Linnaeus? Linnaeus. OK. Švédský botanik vyvinul binomickou nomenklaturu pro klasifikaci rostlin, což pomohlo při identifikaci a systematickém studiu rostlin používaných v aromaterapii. V 19. století začíná být používán fenyl, často obsahující esenciální oleje, k dezinfekci vzduchu během epidemií. Moderní éra aromaterapie začala v 20. století díky práci francouzského lékaře, to jsme si kurva zase pomohli, Reného Mauricie Gatafového, to šlo, který vydal knihu Aromaterapie. To bylo v roce 1937. Tuhle knížku v GYM knihovně nemáme. Kdybyste to někdo objevil, okamžitě posílejte odkaz, dávejte vědět, kupuju. Termín aromaterapie byl stejným autorem použit už v roce 1928, ale prostě nebylo to v tom konkrétním největším dílku. Jean Valnet, další francouzský lékař, jehož jméno jsem přečetl docela bez problému, se zabýval aromaterapií během války ve Vietnamu a rozvinul její medicínské využití. Hodně zajímavá záležitost, určitě doporučuji, kdyby to někdo chtěl studovat víc dopodrobna. A v anglicky mluvících zemích byla aromaterapie více rozšířena až v druhé polovině 20. století a dneska je aromaterapie šilně používaná ve wellness, lékařství, kosmetice a psychoterapii. V té psychoterapii to má taky zajímavé účinky, zvlášť když se bavíme o nějakých jungovských přístupech. Rostoucí zájem o přírodní a holistické metody péče o zdraví přispívá k dalšímu výzkumu a rozvoji v této oblasti. Robert Tisserand je jedním z nejvýznamnějších odborníků na aromaterapii, je autorem knihy The Art of Aromatherapy, umění aromaterapie, která je jedním z prvních moderních textů v této disciplíně. Tisserand je známý svým výzkumem a vzděláním v oblasti bezpečného používání eterických olejů. Další zajímavý jméno je Margaret Mauri, ta byla průkopnicí v oboru aromaterapie a kosmetické aplikace eterických olejů. Hele, ta je známá hlavně pro svoji práci v oblasti aromaterapeutické masáže a hlavně individuálního míchání olejů na míru podle potřeb jednotlivce. A pár drenatých ezoakademiků začalo filozofovat nad tím, jestli teda mezi aromaterapie můžeme začít zařazovat i pasivní kouření, případně aktivní filtrované metody, kterými připadají dost jako vodní dýmky s rozprašovačem. Byl by to vděčný meme materiál, ale měl bych to držet v akademické rovině. Ano, aromaterapie může být praktikována různými způsoby, včetně inhalace, masáží těma olejema, difuzí vůní do vzduchu, aromalampama a tak dále, vykuřování tam jakože patří, i když pasivní kouření jakože je to samý, co klasický kadidlo, zahrnuje to prostě vdechování kouře z tabáku nebo kanabioidu. Tam moc nemáš jak dál to rozvíjet. A ano, spaliny, a je jedno, jestli zvoných tyčinek nebo trhaného listí, nejsou přirozenou součástí rostlinných zdrojů. I ty voní tyčinky vlastně jsou máčený v těch esenciálních olejích, jo? I u těch tabákových nebo marihuanových listech jdeš po těch konkrétních olejích. Ale prostě ta forma uvolňování je trošičku něco jiného než vylisování a odpařování v mističce, jo? Rozumíme si. Nemyslím si, že by to bylo jakože mimo aromaterapii, protože teoreticky, akademicky vzato je vykuřování součástí aromaterapie. Je to v rámci té rodiny, že jo, i s těma kadidlama a podobnýma ptákovinama. Jenom prostě v rámci těch spalin, u kterých jako víme, že nejsou úplně fajn, už považujeme celý téma vykuřování v rámci aromaterapie za jako překonanou proceduru. Nemůžu podporovat relativistickou diskuzi, protože tady někdo chce legalizaci. Není to za mě nová nebo samostatná vývojová větev aromaterapie, naopak si myslím, že je to součást zajímavé historie celého konsenzu. Okay? Takže vlastně souhlasím se stanoviskem Aromatherapy Trade Council, asociací pro aromaterapii, JOP, obor má certifikační programy a akademický pozadí. To ale neznamená, že se nemůžeš sundat bez spalin. Technologický pokrok v posledních dekád umožnil vývoj nových zařízení pro difuzi esenciálních olejů, jako jsou právě ultrazvukové difuzéry a elektronické inhalátory. A tam už se dostáváme
k té současnosti. Moderní inhalátory pro aromaterapii jsou zařízení, která umožní uživatelům inhalační příjem esenciálních olejů nebo vonných látek za účelem dosažení různých účinků na fyzické a duševní zdraví. Tyhle inhalátory se výrazně liší od tradičních parních inhalátorů a mají několik variant, včetně elektronických difuzerů, inhalátorů ve formě pera a osobních inhalátorů ve formě přenosných zařízení. Takový ty CBD propisky, co si nabiješ přes USBčko a kapeš do toho olej, co v posledních pár letech všichni prostě vidíte u děcek na místo starých dobrých cigár, ty už jsou tady dlouho, ale byly mimo mainstream. Elektronické difuzéry jsou zařízení, která využívají ultrazvuk nebo jinou technologii k rozptylování esenciálních olejů do vzduchu ve formě mlhy. Při správném použití mohou elektronické difuzéry pomoci zlepšit kvalitu vzduchu v místnosti a umožnit inhalaci esenciálních olejů. Účinky mohou zahrnovat relaxaci, uklidnění nebo povzbuzení v závislosti prostě na vybraných olejích. Okay? Inhalátory ve formě pera jsou obvykle malé a přenosné. Uživatel inhaluje přímo z pera, které obsahuje nasycenou houbu nebo jiný materiál s tím esenciálním olejem. A tyhle inhalátory jsou navrženy tak, aby bylo snadno všechno přenosné a umožnili uživatelům získat přímý koncentrovaný účinek esenciálních olejů na nosní sliznici. Účinek může být jako rychlej a intenzivní ve srovnání s difuzéry, ale pak prostě rychle opadá a pak jsou tam ty osobní inhalátory až do takové mediciální míry, že od dražších variant vede hadička a decháš skrze něco jako kyslíkovou masku, takový ten klasický náhubek, jak při anestezii. Jsou to malá zařízení, která obsahují filtr nebo vatovou vložku, zase nasycenou tím esenciálním olejem. U nás se to nevidí prakticky vůbec, ale třeba japonský pracovní prostředí je tím pomalu zaplavovaný. Ono totiž, když makáš tak dlouho, tak často, že jsi vlastně rezistentní na kofein a kokeš si ze svého platu nemůžeš dovolit a korporát by se měl jakože tvářit i proti němu, pouštíš si při práci na počítači do ksichtu vonavej vzdoušek, rozjedou se ti panenky a jedeš dál. Aby si tím neotravoval ostatní, tak si ho tam pouštíš přes prostě tu kyslíkovou masku hadičkou do zařízení pod stolem, protože stůl máš malej. Účinky závisí na vybraném esenciálním oleji a jeho specifických vlastnostech. Západáci to většinou používají naopak před spaním, na vyklidnění a podobně. Elektrické difuzéry používají elektrickou energii k rozptýlení esenciálních olejů do vzduchu, mohou pracovat na ultrazvukovém principu nebo s použitím horkého vzduchu. Difuzéry mohou vytvářet jemný a dlouhotrvající oblak aromatické páry, který napomáhá šíření vůně a potenciálnímu účinku na pohodu a relaxaci. Malý uživatelský tip od naší Anny, nekapejte tam CBD olej, fakt ne. Byl úplně namol. A mluvil? Ne, zvracel. Inhalátory na bázi horké vody často využívají vodu k odpařování esenciálních olejů, například keramický nádoby nad svíčkou klasika. Teplý aromatický vzduch v daném prostoru může působit relaxačně a podporovat příjemný prostředí, ale nenakopne a míra expozice je malá, těžko měřitelná. To už jsou lepší ty aerosolový spreje a inhalační pera, který obsahují esenciální oleje v neředěné formě, která je aplikovaná ohřejváčkem nebo rozprašovačem vzduchu. Rychlý, krátkodobý, jo, ale prostě mohou přinést okamžitý pocit čerstvosti nebo uklidnění, prostě takový taková ta facka, taková ta šleha do ksichtu, když to prostě potřebuješ. A jakože ano, některé svíčky jsou vyrobeny z přírodních vosků a esenciálních olejů, což může být nějaká ezoalternativa s plamínkem. Ale vole, efektivita oprdu a opět těžko měřitelný. Poměr cena výkon je navíc silně neuspokojící v rámci všeho toho, co jsme si říkali o něco výše. Existuje mnoho tradičních domácích postupů, co se aromaterapie týče. Aromalampa je, jak už jsme si říkali, tradiční zařízení používané k difuzi esenciálních olejů do vzduchu a já si vzpomínám ty, že ještě prababa vole to měla, jo? Prostě do nádoby s vodou se nakapaje pár kapiček prostě vonavýho olejíčku a pak se voda ohřívá svíčkou nebo jiným způsobem, čímž se vytváří aromaterapický kouř. Naše babči dávali třeba na kamna malý hrnce, nebo malý hrnec není hrneček, viď? Ale prostě hrndělky s kurou olupaných pomerančů nebo mandarinek s trochou vody. Jo? Všechno je aromalampa, když to dobře nahřeješ, i kdyby pupík tvý mladý, když jí ukážeš moji fotku. Mám rád svýho posluchače, prakticky mu tady bykám do uší, že mu zbalím holku a můžu mu říct cokoliv.
Nikdy mi neřekne drž hubu, přestaň kecat kraviny. Můžu mluvit jak chci, poslouchá. Voné tyčinky nasáklé vonými oleji jsou jednou z nejstarších metod. Jak už jsme si říkali, já jsem trošku retrofilní, takže na ně nedám dopustit, ale považuji si za překonaný kvůli spalinám. Tyčinky jsou zapáleny a po chvíli zhasnou a jenom uhlíkujou, ovoňují se příjemnou vůni do vzduchu. Výroba malých sáčků nebo vanků naplněných sušenými bylinkami květy nebo aromatickými kořínky je něco, co tu máme tradičnější formou. Tyhle ty vanky dnešní lidi spou do skříní mezi polštáře, peřiny a tak dál, nebo to mají proti molům, vole, já nevím. Ale není to ještě tak dávno, co se nosívávali po kapsách pro denní použití, než vyčáchly. Má to v sobě romantiku přelomu 19. 20. století, řekl bych, že prostě jdeš po ulici a jen tak pro radost si vytáhneš z náprsní kapsy takový malý sáček, přičuchneš si k tomu, je tam prostě něco, co ti mladá zašila, vole, nasušila na louce a zašila do kapesníku a čus. Pak tady máme takovou tu metodu domácí výroby namočením sušených bylin nebo květů do rostlinného oleje. Tady bych se spíš přikláněl k ořechovým olejům než řepkáči od Bureše. A vytváříš si tím vlastní aromaterapeutický olej, který můžeš použít nejenom při masážích, ale třeba přidávat i do těch lamp. A protože jsme celkem kopcovitá oblast se zaměřením na alkohol, je střední Evropa a oblast České republiky zaměřená spíš na čaje, tinktury nebo masti, než aby se nás cokoliv kolem aromaterapie a vykuřování rozvíjelo nějak zásadně jinak. Nicméně, protože ta geogenetika hraje roli pořád, vždycky, zahrabal jsem se do pár starších herbářů, abych zkusil najít, jak místní lidi užívali místní bylí v tomhle tématu. Ty vole, našel jsem toho docela dost. Pojďme to projet postupně. Lavandula angustifolia, lavandule, je oblíbená pro svou uklidňující vůni. Olej z levandule je známý svými relaxačními vlastnostmi, často se používá k podpoře spánku. Salvia officinalis, šalvěj, má bylinou a aromatickou vůni. Olej ze šalvě se někdy využívá v aromaterapii pro své antiseptické vlastnosti a podporu duševní rovnováhy. Rosmarinus officinalis, rozmarín, má osvěžující vůni. Jeho olej může být používán pro podporu mentální jasnosti a zlepšení koncentrace. Menta SPP, tedy species pruralis, čili máta vícero jejich druhů. Různé druhy máty mají osvěžující vůni, olej z máty se používá pro podporu trávení, osvěžení a uklidnění. Máta je krásnou ukázkou toho, jak náčuch silně souvisí se střevníma bakteriemi a celým mikrobiálním otiskem. Tilia SPP, tedy lípa, má sladkou vůni a její květy jsou využívány pro příjemné vodné směsi, působí především uklidňujícím způsobem. Matricaria chamomilia, neboli heřmánek, má jemnou ovocnou vůni. Olej z heřmánku se používá pro své relaxační a protizánětlivé účinky. Rodina pinače, oleje z jehličnatých stromů, mají svěží borovicovou vůni, používají se v podpoře dýchacího systému a zvyšování energie. Jehličnatý stromy, zejména smrky, jedly a borovice, jsou skvělým zdrojem aromatických olejů, které lze využít v aromaterapii pro lidi, řekněme, našeho genotypu, ať nepoužívám bílý Evropany, protože by mě někdo mohl nařknout z rasismu na základě biologie. Každopádně, jo, pravděpodobně prostě jehličnatý odvary byly první energetiáky ever. Pichia SPP, neboli smrk. Olej ze smrku má hele svěží jehličnatou vůni, jo, co si budem. A je známý hlavně pro své antiseptické vlastnosti a může být používán k podpoře dýchacího systému. Abys SPP, neboli všechny druhy jedlí, jako olej z jejich jehlic má sladší vůni než smrk, jo? Může pomoci taky uvolnit dýchací cesty, ale hlavně působí takovým tím víc osvěžujícím způsobem. Pinus SPP, neboli téměř jakákoliv borovice, jejich olej má svěží dřevitou vůni, ta dřevitost je tam výraznější než u jiných jehličnanů a je známý pro svoje teda antiseptický, ale hlavně revitalizační účinky. Hele, může být používána podpoře energie po vzbuzení mysli. Speciálka je Pinus silvestris, což je jezerořeční borovice, když bych to přeložil takhle násilně. Olej z jezerořeční borovice má charakteristickou, ano, jehličnatou osvěžující vůni, ale naopak má uklidňující účinky. Abych tam nevynechal tenhle ten malý detail a byli jsme akademicky přesní. Pseudocuca menziesi, neboli douglaska tisolistá. Hele, olej z douglasky má svěží a jehličnatou vůni a může působit antisepticky a pomáhat při relaxaci.
Cupressus SPP, neboli cipřiše, jo, všechny cipřiše, má jehličnatou, ale pro změnu zemitou vůni. Může být využíván pro podporu zase dýchacího systému a taky víc uklidňuje. Vůbec nerozumím, co říkáš. A přitom je to tak snadné. Jakože prostě nemusíš kupovat nic extra drahýho a exotického z netu a stačí, abys něco orval sebou domů z vejletu na objímání stromu a rozmlouvání s lesem. What? Nikdy bych neřekl, že bych to řekl tak, jak jsem to řekl, ale je to Think Primal. Pojďme tu ještě něco ocitovat, než to shrnem. Americká asociace psychologie APA doporučuje strávit alespoň 120 minut týdně venku v přírodě pro podporu fyzického a psychického zdraví. Zdravotní doporučení Světové zdravotnické organizace WHO zahrnuje i fyzickou aktivitu ve venkovním prostředí a tyto zvedly na 150 minut střední až intenzivní aktivity týdně na čerstvém vzduchu. Aromaterapii Trade Council, jak jsme si říkali ATC, doporučí rozmanitost vůní pro různý účely. Každá domácnost by podle nich měla mít levanduly pro uklidnění a podporu spánku, citrusový vůně pro povzbuzení zvýšení energie a mátu pro osvěžení s mikrobiální diverzitou domácí atmosféry. Někteří lidé mohou být alergičtí nebo citliví na určité esenciální oleje, což může způsobit podrážení nebo alergické reakce. Nekupujte teda 100% směsi, dokud nemáte oskoušeno, případně esenciální oleje řeďte v nějakým nosným oleji, minimálně 1:1 před čucháním, pokud hodláte experimentovat s aplikací na kůži, tak ještě víc. Jsou esenciální oleje, které by měly být používány opatrně nebo se jim úplně vyhnout v průběhu těhotenství nebo u malých dětí. Nebezpečně se tu pohybujeme na mediciální hraně, jak už jsme si říkali u jeskyní. Vzduch je těžký, jakkoliv počítat, páč každá místnost je jiná a i když můžeme odhadovat množství oleje na požadovaný účinek, náčuch ve velkým nevětraném obejváku je jiný než v malém kamrlíku, kde je ale průvan a pak jde i o to, jak daleko si od toho sedneš, jak dlouho tam sedíš, prostě selský rozum, ok? Říkám, další věc, která se strašně špatně vědecky kvantifikuje, tudíž ten názor, ten klíč je tam prostě složitější. Aromaterapie tedy může být použita k vytvoření určitých vůní nebo atmosféry, které evokují lesní prostředí, až jsou-li zdroje kvalitní, přinést i řadu pozitivních těkavin do barákového vzduchu, ale úplný napodobení složitosti a biologické rozmanitosti lesního vzduchu to prostě není. Lesní vzduch obsahuje nejen aromatické složky, ale taky ty fitoncidy, mikroorganismy a další přírodní prvky, které mají jedinečné účinky, nic ho tedy nenahradí. 2 hodinky týdně. Účinek až tak brutální, že pomáhá od antidepresiv. 2 hodinky týdně. Žádný náklady, placení, nutnost odborníka nebo drahý proceduje. Prostě jít lesem, sednout si pod strom nebo ten strom i poňuňat. 2 hodinky týdně. A někde poblíž, vole, na parapet položit kytku. Volba správných květin do domácnosti může mít pozitivní dopad na kvalitu vzduchu a jeho čistotu a mikrobiální diverzitu, čímž přispívá k celkovému wellness a zdraví pasivně. Prostě jenom tím, že tam je, jenom tím, že chodíš kolem sebe, můžeš mít to wellness pasivní, ne aktivní. Doslova nejlepší kytky na doma. S doslova nejlepším výkonem, který po nich můžete v rámci celého dnešního tématu chtít. Za prvé. Sansevieria, neboli tchýný jazyk, je jedna z nejlepších rostlin pro čištění vzduchu na planetě. Je velmi efektivní při odstraňování toxinů, jako je formaldehyd nebo benzen, a zároveň produkuje kyslík i v noci, což je ideální třeba pro ložnice a podobně. Chlorophytum commosum, neboli zelenec, jak vlastně... No chlorofitum, jo, co si budem. Je známý pro svou schopnost odstraňovat škodlivý látky, jako je zase formaldehyd a oxid uhelnatý. Je taky nenáročný na péči, což z něj dělá populární volbu pro vnitřní prostředí neschopných pěstitelů. Spatifilum, neboli lopatkovec, je účinný při odstraňování toxinů, jako je benzen, formaldehyd nebo trichloretylen. Navíc má květy, které přidávají estetickou hodnotu, ale co si budem, pěknou voněvou ženskou doma ti to nenahradí. Pokud je mladá, ani nevoní, ani není pěkná, pořiď si lopatkovec a jí prostě vyhoď. Hele, environmentální důvody, odkaž se na tenhle díl. Hej, proč by se buchtám jinak neustále nosili pugety a říkalo si jim květinko nebo růženo, no ne? To není to samý. Tak tohle už je vážný. Hej, Dera Elix. Neboli břečťan, je účinný pro odstraňování škodlivých látek a může také pomoci snížit plísně ve vzduchu. Břečťan je ideální pro prostory s vysokou vlhkostí, kde mohou vznikat plísně a podobně.
Dračeana neboli Dracéna je také známá pro své vlastnosti při čištění vzduchu a odstraňování toxinů, jako zase benzen formaldehyd. Existuje několik druhů dracen, které mohou přidat vizuální rozmanitost do domácnosti. A nebo si můžeš pořídit ještě jednu buchtu. Chryzanténum neboli chryzantéma. Chryzantémy jsou krásné květiny, které také pomáhají odstraňovat toxiny, jako je benzen. Jsou často používány v kancelářských prostorách a domácnostech pro svůj estetický přínos a schopnost zlepšovat kvalitu vzduchu. A moje drahá žena je má jako hlavní motiv obou kerkorukávů. Hned vedle těch lebek. Hej, jako musí to být drsná holka, aby se nechala ukecat ke svatbě a vyvolání dvou démonů z hlubin Muspelheimu. Kromě výběru rostlin, které zlepšují kvalitu vzduchu, lze také zvýšit mikrobiální diverzitu prostřednictvím. Za prvé větrání, logicky. Pravidelný větrání pomáhá udržovat čerstvý vzduch a snižuje riziko hromadění škodlivých mikroorganismů. Za druhé zvlhčovače vzduchu. Udržování správné úrovně vlhkosti může přispět ke zdravějšímu prostředí a zase jsme u těch mikroorganismů a tak dál. Za třetí, minimalizace chemikálií. Snižte používání chemických čistících prostředků a syntetických vůní, které mohou negativně ovlivnit mikrobiální diverzitu. Hej, mluvili jsme o tom s Martinem už kdysi dávno v jedný přeleký galaxii v díle 26. A tím, drahoušové, uzavíráme téma uf, zase dlouhý jak moje přirození a široký jak mý ego. A Anny říká, že v obou případech se jedná o jednu věc. No a když jsme u Anny, Jean je modrooká, ale ujíždí si na typických českých hnědkách, rozuměj brunetách s čokoládovýma očima, a podařilo se mi získat nahrávku, co padlo na jednom z jejich prvních rande, ještě než v GIMU oficiálně přiznali, že už Anny nehledá holku. Víš, mám moc rád koně a ty máš oči jako kůň. Ty buchty mě zabijou, úplně všechny. Zdůř, volové, příště to bude o sexování a bude to nářez. 18 plus, ale jo? Jsme nezletilí, na poldy kašleme. Nejsme poldové, kašleme na nezletilí. Co řekne moje žena po poslechnutí tohle dílu? Musím se ho zbavit, bylo by mu lépe v útulku. Ten je problázný, ne pro blbce. Je mi moc líto, nemůžu ho vzít. Ne, to mi neříkejte. Vyšetřil jsem ho, to není cvok. Je to malý mentál, naprosto neschopný vymanit se z přítomnosti. Jo, to bylo chytrý, ne? Jo, moc chytrý. Pa, pa!